Situace je taková, že nejdřív se musíte těch občanů zeptat, jestli vůbec chtějí být zapojovaný. Vzhledem k tomu, že na Praze 11 přišlo k volbám 38% oprávněných voličů, tak jestli dobře počítám, tak 62% o to nestojí. Takže nějakým způsobem pracujeme s těma lidma tak, s těma málo, co chtějí být zapojený. Začínali jsme v dobách minulých tím, že jsme byli opoziční zastupitelé, vyšťourali jsme nějaký projekt a vytyčili jsme si perimetr kolem toho projektu a oblepili jsme všechny vchodové dveře na paneláku se schůzkou, s pozváním na informativní schůzku. A většinou to bylo tak, že přišli zástupci SVJček, po případě bytových družstev, s nima se nějak pohovořilo a představili jsme jim projekt a ty lidi nám rádi dali kontakty a bylo to tady, jak to tady slyším, co můžeme dělat, jak můžeme dělat, proč můžeme dělat a podobně. SVJčko ze zákona není registrovaný na 114, takže nemůže vstoupit do řízení, takže my jsme jim doporučovali zakládat občanské sdružení. Dneska Hnutí pro Prahu 11, který zastupuju, začínalo se třema občanskými sdruženími, možná, že jste o nich slyšeli, Zelený rostl Lichodov a za hezký jižní město. Dneska máme 12 občanských sdružení a jsou to právě tyhle ty věci, kde my těm lidem říkáme, to je váš problém, ne náš, my to za vás řešit nebudeme, vy si to vyřešíte sami, s tím, že od těch v uvozovkách zakládajících občanských sdružení dostanete maximální know-how a podporu. Protože nezlobte se, ale všichni to víte, jsem slyšel, že tady byly takové smíšky. Oni ty občanské sdružení nakonec jsou vždycky 4, 5, 7, maximálně 10 lidí, kteří to tahnou. Na jižním městě máme zmapovaných 83 mají jako stavebních záměrů a to není prostě v silách 15 lidí tohleto nějakým způsobem zpracovávat. Takže jedeme tímhletím systémem. Nechci říkat jedno z těch nejprostších slov, který znám, participace, ale říkám tomu prostě zapojení lidí, chtějí-li být zapojeni, tak prostě přijdou a my jim dáváme ty informace. Stejně tak, když v současné době teďko něco plánujeme na radnici, tak nějakým způsobem v klíči, což je náš jakoby radniční plátek, nebo náš radniční plátek Prahy 11, máme web radniční, máme Facebook, tak prostě tam tyhle ty informace dáváme a začali jsme v rámci informovanosti obyvatel, nebo jsme znovu obnovili po dvou volebních obdobích pravidelné měsíční setkávání vedení radnice, představitelů vedení radnice s obyvatelema. Hezky pěkně ve všední den, hezky pěkně od 6 hodin, aby prostě kdo má zájem opravdu mohl přijít a zase těma mediálníma kanálama to prostě mezi ty lidi pustíme. Má to vždycky jednu až dvě části. Jedna část je obvykle, že to svoláváme tam, kde hrozí nějaký developerský projekt jako už v co nejšavějším stavu a ten druhý je takový všeobecný. Ptejte se, na co chcete, já vám taky odpovím, na co budu chtít. Jako nevím, co mám víc říkat, prostě buď lidi chtějí se s tou radnicí bavit a my v současné době děláme vše, já mám čistý svědomí, děláme vše dostupné, prostě co je v našich silách, aby jsme ty lidi informovali, anebo jsou zalezlí ve svých kvartírech a pak komu není rady, tomu není pomoci. No. Tak jestli budou nějaké dotazy, prosím, vám jsem nedali slovo před chvílí, tak to napravíme teď. Zelenka, Praha 22. Mě zajímá, vy už jste tam vlastně dlouhou dobu jste byli v opozici, teďka vedete radnici. Mě zajímá, jestli během těch let vidíte prostě nějaký progres, to znamená, jestli těch lidí se zapojuje víc, anebo jestli to pak začne v určitou dobu prostě stagnovat a víc lidí se zkrátka už nezapojuje. Mohu mluvit do toho období těch voleb. Teďko už jako nemám často sledovat a snažím se dělat ty kroky, které jsem vám řekl. Díky prasečárnám a chybám našich předchůdců to byl progres, protože my jsme jako opozice na ně ukazovali.
Takže ten nárůst těch obyvatel tam byl. Jako já se divím, že u vás, když Coller neměl námitek na třetinový plošný, třetinový rozšíření metranzu, že prostě se mu tam nezvedl, prostě že lidi nevzali vidle. Tam těch lidí je dost, co mají ty vidle a nešli na tu radnici. Ano, Collerovina. No comment. Tak, mám nějaké další dotazy, reakce, nebo... Dobře, já to trošku převexluju, protože zřejmě, kdo budete chtít nějaký dotazy zodpovědět, já prostě mám vždycky nějaký čas jednou za měsíc, si dělám čas prostě na to, abych mohl odpovídat na dotazy. Můj mail je veřejně dostupný, můj telefon je veřejně dostupný a já dneska mohu říct, že můj kalendář je zhruba tak na 14 dní plný. Takže kdo má trpělivost čekat, mailem reaguju zhruba tak do 24 do 48 hodin. Kdo má chuť čekat na osobní setkání 14 dní, bude mu dopřáno. Takovejhle je nějaký můj přístup k tomuhle tomu. Jestliže mám ještě chvilku, tak já bych vám řekl zastupitelům trošku něco z podpokličky. To, co jste říkali tady o územním plánování, ta naše představa, ona někde funguje. Ona funguje ve 128. Ona nefunguje ve 131. Protože teď mluvím o zákonu o obcích a o zákonu o hlavním městě Praze. Ve 128. i ta horní Lhota v úvozovkách je pořizovatelem svého územního plánu. A nad nima existuje kraj, který tvoří takzvaný vyšší územně plánovací celek a má právo veta v určitý obci z důvodu liniových vedení, dopravních staveb a já nevím, jakých jiných nesmyslů, veřejně prospěšných staveb. Tady je ve 131. v hlavním městě tristní to, že ani ta městská část nemá to právo veta vůči tomu, co si developeři prosadějí u svých zastupitelů na magistrátu. Jak si je koupí, záleží jenom na ceně, prodejnej je každý tam. Asi si to dovedete představit. Takže vzniká nějaká iniciativa starostů, který rozdělujeme na politicky organizovaný a nepoliticky organizovaný. Ty nepoliticky organizovaný by měli začít mlátit do dveří tady v tom baráku za náma a ty politicky organizovaný by měli mlátit do dveří na malé straně, tam ve sněmovní, a protože jsou politicky, jak by měli jít za svýma stranickýma poslancema, aby prosadili novelu 131. Teď se bavíte o územním plánování, já jsem do listopadu si myslel, že je to jenom v tom územním plánování. Od listopadu, když jsem nastoupil do funkce, už vím, že to je i ještě v jiných oblastech. Jedno vám řeknu ze srandy, magistrát dostává řádově 18 600 na hlavu zaregistrovanou daňového rozpočtového určení daní. Městská část dostává 2500, to je 8,2%. A s tímhletím hospodaří, takže my i s tímhle máme svázané ruce. Další velký problém je starostů 1 až 22, což jsou starostové s tím vyšším pověřením, že mají tu státní správu. Já si myslím, podle toho, do jakých čísel a čeho jsem se dostal, tak ta státní správa, abyste si to všichni dovedli představit, odbor výstavby, odbor vnitřních věcí, čili pasy, občanky, matriky, živnostenský odbor a takovýhle věci, tak my na tuhle tu službu na jižní město a přilehlé malé městské části doplácíme 33 milionů ročně. To je asi tak, jako když přijdete do hospody, naporoučíte si, co tam všechno chcete a pak odejdete a zaplatíte jenom třetinu, protože řeknete, ten zbytek mi nějak nechutná, nebo na to nemám. Jo, takže tohle je další věc. Další obrovská věc je, 11 je okrajová městská část, velká a říkají tomu spádové oblasti základních škol, čili rozvoj těch našich okrajových městských částí a dopadá to všechno na nás, protože ty místní samosprávy z těch malých městských částí se nějakým způsobem dohodnou s developerem,
tento tam uchytne do toho pařátu a snaží se z toho daného území vyrvat, co se dá. To znamená, že staví monofunkci. A je mi jedno, jestli staví administrativní prostory nebo jestli staví kvartíry. Ale nepostaví tam nic, co lidský život potřebuje. Začínáme jeslema a končíme komínem. Jo? A ten celý ten průřez zdravotnických zařízení, školských zařízení, posléze nějakých hospiců nebo rehabilitací hospiců a podobně. Jako, jo. Kde je v územním plánu nových hřbitov hlavního města? Kdy jeho východ Prahy prostě nemá hřbitov. Furt pohřbíváme svý lidi na svých věcech. Je to paradox, možná si budete myslet, že starosta 11 je šílenec, ale prostě je třeba řešit celou sféru toho lidského života. Takže prostě tohleto pak my odnášíme z těchto větších městských částí a nemáme vůbec žádný páky a on je nemá ani vlastně magistrát, jakým způsobem zasáhnout na ten rozvoj těchto městských částí. A já vám můžu říct, že prostě z 22 vy tam to budete znát, máme tam NUPAKy. To je Středočeský kraj a podle mých informací se v NUPAKách richtuje 28 000 postelí. Jestli se tam postaví, tak se z toho zblázníme. Vy, tak my. Šeberov, Křeslice, Kateřinky, Újezd, tohle to já tam mám. Jako. A rozvoj prostě, oni říkají, relativně rozvorně, a zase můžeme se bavit o pojmech. Co je celoměstský významná změna? Na to se můžeme bavit. Co je nejméně škodlivý rozvoj? Rozvolněná zástavba rodinných domků. Fajn. A jsou to parcely 500 metrů, 1000 metrů nebo 1500 metrů na jeden pozemek. Samozřejmě čím větší, tím lepší. Čím větší, tím se dá spekulovat o tom, že tam bude méně aut. Ale prostě tohle to jsou věci, kde já bych chtěl tu partu těch starostů zavést nějakým takovým způsobem, aby jsme na konci tohohle volebního období jako městské části měli zákonný aspoň to právo veta vůči tomu, co nám tam schazuje magistrát.